Let me take a selfie. Čau, já jsem Machtan a tohle další replay ze hry World of Tanks. Tentokrát s tankem T-110E5 na mapě dálnice. Tento replay není můj, ale mého kamaráda Ogiho, kterého můžete znát například z recence na T2 Lite. Jak vidíte, tak v této bitvě má Ogi dost velké štěstí na matchmaking. Je to jenom 3 desítky u nich v týmu a ve přátelském taky 3. A Ogi se teda rozhodl, že půjde na tady tu stranu do města. Asi se tak rozhodl, že na druhé straně dost bohužel nepřátelé kempí na těch místech, jako je tady B6, B7, A6, A7 a například takový jak Panzer E100 by ho dokázal dost na takovou vzdálenost dost rozsekat. Protože jak Panzer E100 nemá sice dost slušně opanceřovaným tankem, ale když dobře zamíří, tak s ním nemá žádný problém. Tento tank má celkem dobrý počet, nebo jako prostě poměr koňů na tonu. Můžete vidět, že tady je jako jeden z prvních. Víte, že za ním tady IS-3 od AUF 54 a další. A on tady jede první. Tady Ogi celkem jasně vede útok na této straně, ale taky nevidím jediný důvod, proč by neměl, když má tady desítkovou hevinu, která toho dokáže dost schytat a tak toho dokáže dost odrazit. Taky má dost slušné dělo, takže tady má nejlepší předpoklady k tomu, aby tady byl. Tady už vidíme prvního nepřátele, Foše, a z druhé strany tam je IS-8, ale tu přenechává tady Ogi svým spoluhráčům. Tady takhle vidí Foše, a když takhle vidíte, tak buď mu to napálíte takhle do spodního plátu, pokud máte takhle penetraci aspoň těch nějakých 250, tak to už to stačí rozhodně. Nebo, tak teďka skoro vidíte, má nahoře takový 2 weak spoty, ale které nejsou tak úplně weak spoty, jak vám za chvilku teďka ukážu. Tady tak používá tak trošku sidescraping, což znamená, že tady vidíte, že takhle prostě tady je hodně natočený ten bok. A vidíte, že buď to odrazí, nebo to takhle spapají pásy a neschytá prostě tento tank žádný poškození. Tady vidíte, že se Ogi rozhodl mu střelit do weak spotu, tady nahoře, což je asi celkem dobrá volba, protože tady do spodního plátu nemá zas tak moc velké místo, kam má střílet. A tady, jak vidíte, tak tady, ještě pustím tečka, když tady takhle vidíte, tady ten jeho weak spot, tak, tam musíte mu střelit do toho prostředku toho weak spotu, a ne do těch stran, do těch, jakoby na straně těch částí, protože tam Foš neschytá žádné poškození, ukáže takový v podstatě průstřel, ale žádné životy mu neubudou, takže vlastně se to jako vlastně bude jako vyplatí se mu to prostě. Tady už mu Ogi může teďka jenom tam nahoru mu chvilku mohl do toho boku, jak jsem říkal, a tak si trochu popil, aby mu mohl do toho středu, kde ho bez problémů prostřelil. Teďka vidíš, že tady IS-3 si celkem bojí ty IS-8, která je ve stoku, takže tady pro Ogiho není žádný problém. Taky IS-8 má poměrně dost slabý pancíř, takže tady naprosto bez problémů ji může prostřelovat a je celkem malá pravděpodobnost, že ho prostřelí. Taky T-110E5 nabíjí mnohem rychleji než IS-8, takže mohl si ještě jednou tady počkat a vystřelit. A teď vidíte, že teď mu to střelil někam do spodního plátu a ještě mu poškodil amorek, nebo podnu s municí. Když se takhle podíváme, kam mu to dal, tak vidíme, že takhle sem do spodního plátu, kde jsou ve spodním plátu takový místa, kde stačí jenom takových 150 mm stačí jenom a prostřelí to. Tak jsou tady sice místa, kde neprostřelí ani nějakých 250, 260, ale IS-8 měla štěstí a i skrz tady tu zeď, která jí sebrala nějakých, myslím, že teď 25 mm penetrace, tak i přesto jí prostřelila T-110E5. Tady už ale se Ogi žene do boku a tady má krásný výběr ze 2 tanků Kernel 2 a E100.
tady se rozhodl, že bude střílet do Carnarvona, který asi na málo životech, a když je takhle na málo životech tank, tak se rozhodně vyplatí ho zabít. Protože když je jeden tank míň, tak to znamená, že i vojeno dělo míň, a to je dost dobrý, když do vás střílí jenom jeden místo dvou. Tady si počkal na dobrou ránu Ogi a viděl, že tady mohl krásně detraknout, což díky čemuž by dostal sice víc expů, ale E100 se rozhodla, že se to opraví, takže žádný ty expres to nedostane. Tady, když takhle vidíte E100 trochu nauhlovanou, tak mu to stejně napalte do spodního plátu, protože tam je největší šance, že ji prostřelíte. IS-8 třeba to nejdřív nevěděl a trefila ji do boku a samozřejmě neprostřelila. Tady ovšem ho překvapila z boku IS-7 a bohužel mu dala ránu, která prostřelila, protože tento tank nemá dobrý boční pancíř. Sice už není tak špatný jako na předchozím tanku M103, který má nějakých 40 mm, ale taky to není žádná sláva. Tady se Ogi rozhodl, že už prostě pojede na tu IS-7, aby co nejrychleji zabil, protože se tady nějak s ní nechce moc zdržovat. Tady vidíte, že když ta vystřelil, tak už se na ní vrhlo tady vlastně celá horda tanků, co tady byla, a tady už mu dal ještě jednu ránu a teďka už asi nestihne znovu nabít. I když ten tank nabít celkem slušně, rychle. Tady víte, že tady tu stranu taky díky Ogimu hlavně asi vyhráli, takže se můžou vrhnout na druhou stranu a dorazit tam zbytky nepřátel. Tento tank ovšem není příliš rychlý, takže to tady trošku zrychlím, že tento tank jezdí tak přibližně 37-38 po takovém jako ne úplně hladkém terénu, jako například tady. Takže to tady trošku zrychlím, protože nikoho nebaví se koukat, jak tady tank nějak pomalu jezdí. Tady na druhé straně se ovšem celkem dobře drží, jak Panzer E100 a UPZ-4, takže ještě je tady nějaká šance, že si nějaký damage. Tady už Ogi teda udělal toho jak Panzer E100 a víte, že mu dal první ránu, teďka druhou, která buď dingla, nebo ho asi těsně netrefila, protože jak za chvíli uvidíme, tak mu žádné životy neubyly. Teďka vidíte, že ho spadnul a přibližně stále stejně životu a nevypadá to, že by schytal nějakou ránu, která by vypadala jako podobná tajnému. Tady rozhodl, že bude střílet do toho jak Panzera S100, který má sice nebezpečnější zbraň, ale UPZ-4 ho začala střílet, takže už do ní taky začíná střílet. Teďka naštěstí zabili, protože kdyby stihla nabít, tak by možná i zabila tady Ogiho. Teďka víte, že jak Panzer E100 se svým obrovským dělem, který má poškození 1050 a penetraci 299, ho dingnul a vidíte, že ho neprostřelil takhle sem do horního plátu. Horní plát u tohoto tanku je asi jedno z nejsilnějších míst, možná ještě Madlet je dost silný, a ho neprostřelí téměř nic. Tady už jak Panzer S to je zalezlý a Ogi na něj už moc nemůže, takže už nevypadá, že se ho bude moc dorazit. Tak ještě snaží se někam, je třeba na ten kopeček, aby na něj mohl, ale asi na něj stejně nemohl a tady už ho IS-8 dorazila. Takže tato bitva byla celkem dost povedená, takže jsme se mohli podívat na výsledky. Vidíme, že dostal 2336 expů za dvojnásobky a udělal nějakých 53 tisíc. Dostal tankistu jenom druhé třídy, což celkem dost zajímavý, protože toho udělal opravdu dost a myslím, že druhé třídy se dává za to, když jste lepší než nějakých 80% hráčů, co s tím hraje. Dále dostal Spartana za to, že podrazil, když už byl na málo životech, a také samozřejmě High Caliber, to byly prostě velká ráže. Dal samozřejmě největší poškození v této bitvě, protože, jak teďka vidíme, tak jeho poškození je 6322, což myslím, že mi říkal, že to je druhé nebo prvního největší poškození, co kdy dal. A 6300 je opravdu hodně moc, protože to vlastně zabil 2 mauze a ještě kousek. Dal 3 killy, ale dostal bohužel jenom 1018 expů, což bohužel s desítkovými týry prostě nedostáváte už moc expů, i když tam to zase tak moc nepotřebujete, protože tam už u většiny desítek už nepotřebujete nic moc expit.
víte, že tady, když dáte, kolik z toho najezdil, tady najezdil 2 kilometry a ještě 400 metrů skoro, což je celkem dost na těžký tank. Vidíte, že vystřelil 19krát trefil, 17 penetrací a tak dále. Tady v těch detailních zprávách vidíme, že sice byla takhle dobrá hra, ale by dělal 53 000, ale opravy, byl skoro mrtvý a stáhl 23 000, munice taky byla celkem drahá a musel jednou použít opravy, takže vydělal pouhých 7 000, takže vidíte, že většina desítek a nevýmajíc T-110E5 rozhodně nevydělávají a většinou spíš prodělávají. To je asi tak všechno k tomuto replay. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Jestli máte nějaký dotaz napište ho do komentářů. Tady se loučím a čau.